Tohle je den první pěstování bonsaí. Teďka půjdu namučit semínka 4 balíčků jilmu-čínskýho. Tohle je jilm-čínský. Moje bonsai. Sám jsem si ji zasadil a pěstoval. A jak si můžete povšimnout, je mrtvá. Už nějakou dobu. Jmenuji se Tondo. Je mi 19 let, rád dělám odmala, že něco jako střih existuje jsem objevil až během karantény. Díky německému oddělení mého gymnázia jsem strávil mé praktikum v postprodukčním studiu v Lipsku a nyní jsem osoba samostatně výdělečná a toto jaro budu poprvé platit daně z mého výdělku střihem. Vím, že není nic jiného na světě, co bych dělal radši. Zůstanu se střihem, jako bonsai zůstává se mnou. A střih zůstane se mnou, i když budu jak ta bonsai.